Tak po vytisknutí schéma zapojení k autorádiu, takhle. Jasně. Jo, že to je k tomu autorádiu. Tak si budeme muset ukázat, jak to vymontovat. My k tomu teda máme ještě OBDčko. Takhle. A potom univerzální portovací kabel. Jasně. Někde tady kód. Jo, potom se budeme ukázat ještě, jak to budeme všechno vybalovat a tak. Ale důležité je teď si připravit to schéma zapojení, který najdete na našich webovkách. Tak, teď máme tady sedu, kterou demontovat. Takhle to taky můžete zakoupit u nás. Tak. Ještě si vezmeme tohle. Takhle. Tak. Tak, na tu demontáž toho autorádia si můžete logicky najít na YouTubeku kdekoliv, jak se demontuje. Tohle je celkem jednoduchý, protože když to hodně přiblížím, tak tady vidíte jeden. Takhle je druhý vidět. A takhle budou ještě tady určitě dva. To nevím, to je jenom špína. Tak. Na to použijeme tohle. Znamená, slyšíte plech? Tak. Zkusím takhle. Tak. Tak. Teď pokračujeme tím obědečkem. Tady bohužel na to, aby jsme to dali, tak to obědečko by samozřejmě vadilo tomu plastovému krytu, který je přes to. Vezmeme světlo, maličko a musíme ho vycvaknout. Vlastně pak ho nechám v tom. A to se nám budou hodit ty šroubáky, protože vlastně má tady takhle 3 body. Tam máme pod každou tou patřičkou, nevím, jak to přiblížím, pod každou tou patřičkou prostě máme šroubovák, a teď už jenom bychom měli takhle zatlačit. Ještě tu tam chybí. Tak. Tak. Takhle vysunutý vlastně můžeme se nám to rozsvítí. Tak, jdeme dál. Jo, to pak samozřejmě je dobrý v tom kašlíku, tak to nějak tady bindrem třeba to přidělat prostě, abyste to mohli zase používat na diagnostiku a tak. Samozřejmě jde to tady, ale je blbý, kdyby vám to takhle vypadlo. To je prostě špatně. Tak, teď si jdeme. Zabijeme to rádio. Kamera je jasná, jo? Tu budeme tahat ještě, máme čas. Tuto se nám bude teď moc hodit. Tak, jdeme na to rádio. Tuto DAB+. Teď je dobrý mikrofon, antény. Další kabely. Tak, a rádio.
byl pryč. Nám se totiž nesmírně bude hodit tohle, než si to vyzkušený, tak se nám bude hrozně hodit ty všechny věci si nám předpozapovat. Ale aby jsme z toho nebyli tupcí, tak je dobrý začít tu těma anténama, externí mikrofon, DAB+. Tuto je na USBčka, že jo. Tak. To je takhle vždycky popsaný 5G Wi-Fi, 4G. Tak. Navigace, adapko a mikrofon. Tak, teď zbavil bych se tutoho prvního, ať si to natáháte. To 4G, prostě náš Wi-Fi může být i za rádiem, normálně za tím autorádiem. Nemusí se to nikam vytahovat. Jako, důležitý je to dapko třeba vytáhnout a tak. A mikrofon samozřejmě na nějaký normální místo. A pak už vám vlastně zbydou jenom ty dvě sady na propojení toho rádia. Tak, dále máme už teda natáhlý ty kabely. Jak jsme si ukazovali, to znamená mikrofon. Tady máme GPSku a tady pod sloupkem jsou to Wi-Fi a to LTčko. Tady máme DABko, tu anténu vidíte, tak. A teď máte konektory na USB, jak jsme se bavili. To jsou ty. Tady jsme si popsali radši, ten jediný není, tady máme 4G. Tady máme to Wi-Fi. A tady máme DABko, to jsme si teda nepopsali, protože je to jediné popsané logický, co je. Jo, takže takhle. Takhle. Máme ty kabely, super. Teď máme tady rádio. S těma všema věcma. Tady je ta kamera, s tím já se ale nebudu zatěžovat. To je kamera. To je ten vývod. Tu teda já to mám zapojenou a ji tam mám připravenou. Jenom ukážu teda. My máme tamhle ten žlutý. Tady. Jo, tam budeme spojovat jeden konektor vlastně. Co je z toho? Tuto budeme připojovat. Aby nám to šlo po zpátečce. A ne ze světla. Tak, to je důležitý. Ovládání z volantu taky. A to je ten hlavní konektor, který se bude dávat. Ten se zapoje semhle. Jo. To je do něj. Tak. Tuto je pro mě taky důležitý. To je kamera. Od toho si budeme brát. To si klidně ukážem hned. Tady je totiž... To je potřeba. Nás zajímá ten červený. Tak, tuto je napájení pro parkovací kameru. Kamera, ještě. A to vidíte, že ani jinak, jo, když bych to chtěl spát sem, tak to nejde. Takhle nejde. Prostě jde to jenom tam, kam to má jít. Tak. Jo. Ovládání z volantu. Jo. To je ten velký. Ten je ještě sem. Můžu to hrávat. Nemám u sebe nůž. Tak už chybí vlastně jenom zapojit Wi-Fi, GPS, 4G a DAB. Plusko. Tuto prostě nespojovat. Tak. Tady je na SIM kartu a reproduktory.
Tady je propojený kombusem. To je tenhle velký, sem přijde hlavní konektor. A tady je ta proklací kamera. Od toho potřebujeme tuto asi nič. Tak jsme se přesunuli do auta. Tady máme, jak jsme si už ukazovali, všechno vyvedený, popsaný. Odpojení rádio, hlavní konektor. Tak. Začneme. 4G. Na 4G. Překvapivě. Ty dva volné sloty, co nám tady zbyly, tak jsou USB, USB. To, co máme tady v kašlíku. Jo. Tím se nám to pak zapojím. Já si tam teď nechci dát, protože bych se blbě dostal k tomu. Tady, jak jsem říkal, jsme si napsali Navi. Takže dáme zase tady na GPS. Zase nic. Je to bolného. Takhle. DA+. To je jediný ten nepopsaný, jak jsme si ukázali, to je tady hlesto. A DA+. To znamená 4G Wi-Fi do posledního volného 4G. To je práce teda spíš pro holky. Tak. To je ta kamera, kterou teda je navíc, to tam každý nemusíte řešit. To je furt tuhle na to, ano. Plus se spojí tu ten černý z toho synče s kamerou back, aby vám to šlo po zpátečce. Tu ty dva. Jo, break. Tak. Anténa. S přechodkou. Tak. Mikrofon. A ten nezapomenem. Nic. Mikrofon máme vyvedený tady pro řidiče. Tak. Počkej tu kameru. Aspoň takhle. Nic jsem nevymyslel, já prostě kamera a ještě si pak spojím tuty. To já si nebudu zatěžovat. Tak. Anténa, navigace, 4G, prostě nezůstane nám žádný volný. Teď už spojíme jenom, nám zůstane. Držte, tak. Jedno USBčko, teda dvě USBčka. A tady je už jenom to jedno USB, co máme v kašlíku. Tak, jo? Tak. Nejdůležitější je teď před náma. Máme ovládání z volantu, takže máme tu krabičku. Uděláme tu ten konektor. Pozor, na BMW se i propojuje takový kabel, ale to máme ve specifikacích výrobce. Tady se musí prostě vycvaknout potom z toho takový trubičkovej a ten se zapojuje do toho a pak až se to spojuje. Ale tady ne, tady je to prostě jednoduchý. Takhle, takhle, jinak vás to zase nepustí, jo? Široký na široký.
Ještě se vrátíme k tomu, jak jsme se bavili to napájení. Tady je anténa. Jsme spojovali tady. Jo, anténa. Anténa ještě má napájení. To je tady napsaný. Nás byl power. Vzali jsme si ho teda z AMP, protože tady je poklíčku prostě 12 V. Normálně zmíříte. Aby ta anténa měla prostě poklíčku vždycky napájení, aby se zlepšil FM tuner. Jako je to hrozně znát. Tak. A kamera, jak jsem vás sliboval zadní, tak je vlastně napojená, jak jsme si říkali, po zpátečce napájení do toho štekru. To ještě musíme voizolovat. Jo. Jsme zasunuli rádio, dáme si zpátečku a vidíme, že kamera takhle vlastně funguje po zpátečce. Jo. Máme neutrál třeba a je to pryč. Ukážu vzadu, teda jak je zapojení kameru, jsme zatím jenom takhle vyhozenou, jo. Když se rozsvítí, když se dá vlastně zpátečka, tak se tu rozsvítí ty ledky samozřejmě, aby bylo podsvícena. Cinch. To je video, který je napojený na plus. Dáme jsem si vzal kostru. Kostra, ano, ze světla kostra, jo, a ne napájení. Tuto je kabel vlastně, který přivádíte úplně ze zadu. Z rádia. Tohle je napájení pro tu kameru. Jo? A pak vám vlastně funguje, tak jsme se o tom bavili. Tak, vrátíme se k tomu zapojení, ještě té kamery, protože vám ukážeme ještě druhý způsob, jak to jde taky zapojit. Na první jsme ukazovali tu kostru, co je vlastně vzadu, a druhý je. Tady máme natažený cinch, to je tadyhle ten kabel, to je tady. A k tomu jsme přivedli ještě jeden, který je taky až dozadu. Tady máme vydaný tady. A můžeme ho napojit tenhle ten, vyvedený s tím cinchem, jo, zezadu. A napojíme ho sem na to. Tady je napsáno kostra. Break je tam. Jo, to je kostra a máme kostru po rádiu. Já to rychle zkusím jenom pauznout a hned vám to budu ukazovat dál. Takže máme spojeno. Jo. Tak, je to s tím cinchem, provedený vzadu. Tak. Bude to dozadu na kufru, kamera. Takhle. Tak. Tady máme ten kabel. Já si ho zkusím položit. Tady je ten kabel, co je vyvedený s tím cinchem. Takhle z té strany, a vám to zase ulehčím. Tak, vemte si, to je zvlášť. To je kamera. Tohle máme od předu z rádia. Ty dva. Tuto je ten mínus. Tuto je cinch. My jsme to původně měli zapojený tadyhle, to napájení v tom světle. To vyndáme a můžeme to napojit vlastně s tím, jo? S tím mínusem z rádia je minus tohle. Takže tuto je z auta plus to je napájení pro tu kameru. Cinche spojíme. Jaký je to zábavný to dělat jednou rukou. Tak. A tady máme minus spojený. Tady je s tím kabelem od cinche, jo? Napájení. Kamera. Tak. Já si stlujem rádio. A máme kameru. To je vypnu už, ne? Tak. Máme kameru, nevím, proč se to vždycky rozostří. Tak. Dáme péčko. Já si myslím, takhle složitější. Leží kamera. Jo. Teď je tam enko. Zvládnu teď. Tak.
Tak, takhle napojení kamery vlastně na ten minus z rádia. Jo, takhle my to i necháme, protože je to stabilnější než ten minusový, co jsme si ukazovali předtím prostě. Tak, díky.